Poutníče, chvíli tady stůj, na cíl pachtění pamatuj. Ať bohatý či chudý, mladý či starý též, ani ty z pádu smrti neujdeš. Nemůžeš smrt, jak lidi uplatit, bědným mamonem zaplatit. Připomínky smrti najdeme v krajině na každém kroku. Kříže, hřbitovy, kapličky. To vše nám má do jisté míry připomenout, že i naše vlastní cesta má svůj konec. V Sudetech ale můžeme narazit ještě na jednu zvláštnost. Na křižovatkách, u kostelů nebo prostě jenom tak u cesty najdeme takzvaná umrlčí prkna. Čemu ale tato prkna sloužila? Opravdu na ně byli pokládáni neboštíci? A jsou pravdivé, děsivé pověsti, které popisují, co se stane každému, kdo se pokusí prkno odnést nebo poškodit? Dnes vás zavedeme na místa spojená s pověstmi, ze kterých běhá mráz po zádech, i s tou nejprostší připomínkou smrti, která může existovat. Je krátce po svátku zesnulých. Náhrobky na hřbitovech ještě stále osvětlují mihotavé plamínky svíček jako vzpomínka na všechny, kteří zesnuli. Jeden mladík ale prý památku zesnulých ignoroval. A co víc, značně posilněn alkoholem se vysmíval pověstem okolo umrčích prken. Prý všem dokáže, že jsou to jenom obyčejné kusy dřeva. Jedno prkno vezme, odnese si ho domů a vyspí se na něm. Jakmile si ale mladík hodil jedno prkno na záda, tak to prý stěžklo takovým způsobem, že se nemohl skoro ani nadechnout. A s každým krokem bylo těžší a těžší, až nakonec pod tou neuvěřitelnou tíhou padnul na zem. Tam ho také ráno našli sousedé. Podle jedné verze příběhu byl mladík mrtvý. Podle té mírnější pouze jakoby zestárl o desítky let a zbláznil se. Ať tak nebo tak, toto je jeden z příběhů, které se právě umrčích prken týkají a varují každého, kdo by je chtěl poškodit nebo zneuctít. Samozřejmě, že v žádné z místních kronik nenajdeme ani zmínku o tom, že by se takový příběh stal. Je to totiž typický mravoučný příběh, který nás má poučit o tom, že připomínky mrtvých se zkrátka neničí. Jsou ale samotná umrčí prkna něčím děsivá? Na to se podíváme už za okamžik. Umrčí prkna měla celkem tři role. Praktickou, mystickou a informační. Když někdo zemřel, nejprve jej umyli, oblékli do svátečního oblečení a podvázali mu bradu, aby ústa zůstala zavřená. Nakonec mu do ruky dali růženec nebo na hruď svaté obrázky. Než byla hotová rakev, položili ho právě na takovéto prkno. To mělo čistě praktický význam. Do třetího dne, většinou se totiž pohřeb konal tři dny po smrti, by se totiž tělo hlavně v zimních měsících nestihlo zbavit posmrtné ztuhlosti. A do rakve by ho tak dostávali jenom velmi těžko. To byl také důvod, proč se na umrčí prkna nepokládali zemřelé děti. S malým tělíčkem totiž nebyl při manipulaci takový problém. Prkna se většinou zdobila až po pohřbu, nejčastěji třemi kříži, lebkou se skříženými hnáty nebo vševidoucím božím okem. Pod tím bychom našli informace o tom, komu bylo prkno určeno. Nápis většinou začínal slovy Auf diesem Bett hat gelegen den Ehrengeachtete nebo Die Tugendsame, tedy na tomto prkně ležel ctihodný či počestná, a dále bylo jméno, datum narození, datum úmrtí a povolání. Často bychom na prknech našli také úryvky biblických textů. Výroba prken byla samostatnou profesí a existovaly dokonce dílny, které se na zdobení prken specializovaly.
To, jak se s prkny nakládalo, už se ale lišilo kraj od kraje. Na Šumavě se prkna většinou zabodávala poblíž obydlí zemřelého nebo po cestě k němu. A lidé věřili, že teprve až prkno zetleje, bude neboštík spasen a dostane se do ráje. V okolí Kašperských hor se například jedno prkno používalo pro více neboštíků a každá rodina tak měla své prkno velmi pečlivě uschováno. Naopak na Vimpersku se prkno vždy spálilo, stejně jako slamník z postele zemřelého. Tady na Šumavě, a to jak v její české, tak bavorské části, se ale prkna stala vzpomínkou na zesnulé. Zatímco na české straně zvyk vymizel spolu s odsunem německého obyvatelstva, v Bavorsku přetrval dodnes a prkna jsou tu pečlivě udržována. U nás dnes najdeme umrčí prkna jenom na několika málo místech, ale kdybychom se posunuli jenom pár kilometrů dál do Bavorska, našli bychom umrčí prkna stovky let stará i úplně nová. Dnes už se sice neboštíci na prkna nepokládají, ale zvyk vytvořit umrčí prkno jako vzpomínku na zemřelého se v Bavorsku dodnes dochoval. A zbývá poslední otázka. Jsou umrčí prkna tajemná? Stihne každého, kdo je poškodí nebo zneuctí, děsivý trest? Nejspíš ne. Ale na druhou stranu, kdo ví? My to zkoušet určitě nebudeme. Ale je tady krásně.